Tak, hezký den, dámy a pánové, dnes je středa 18. března, od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Jsem tady zase s dalším ranním komentářem, takže pojďme rovnou na to. Když se podíváme na akciové indexy ve Spojených státech, v Evropě, včera jsme si prošli docela pěknou rally, nebylo to nic obřího, vzhledem tomu, jak masivní ty výprodeje byly den předtím, ale v podstatě Amerika rostla o nějakých 6%, v případě S&P 500, Dow Jones 5,2, Nasdaq 6,2. V Evropě ty zisky byly o něco mírnější, 2%, 3%, IBEX rostlo o 6%. Co to rally způsobilo? No v podstatě jednak samozřejmě to, že ty indexy byly levné, takže čas od času se prostě po tom obrovském výprodeji odrážíme od těch nízkých úrovních, ale to odražení se k tomu částečně přispěly i fundamenty ve Spojených státech, respektive ta, zase ty nové opatření, které zavádí Americká centrální banka a vláda. Když to vezmeme po pořadě, tak Americká centrální banka včera zavedla Commercial Paper Funding Facility, CPFF. Je to nástroj, který používala už během finanční krize a je to v podstatě snaha o pomoc společnostem, které mají problém sehnat si krátkodobou likviditu. Commercial paper, myslím, že to je corporate paper, teď si nejsem úplně jistý. Každopádně ty corporate paper, které ona bude podporovat, tak to jsou víceméně nezajištěné krátkodobé půjčky americkým korporacím. Zajištění v tomto případě poskytne americké ministerstvo financí a to do výše 10 miliard dolarů, přičemž program by teoreticky mohl dosahovat až 1 bilionu dolarů, i když předpoklad je takový, že se k těmto úrovním nedostane. Jedná se tedy o docela významný nástroj, který by měl pomoci firmám s problémy i nadále platit zaměstnance a své dodavatele. Prostě pokud nemají likviditu, pokud jim vypadly nějakým způsobem příjmy, banky jim nechtějí půjčit nebo je tam nějaký problém, tak můžou být přímo za Fedem a ten jim tu zajištěnou půjčku dodá. No a v společnosti budou mít nějakou krátkodobou likviditu prostě na to, aby mohli platit zaměstnance, aby mohli platit dodavatele a tak dále. To je super nástroj, každopádně je to takový menší problém, který mám pocit, ty trhy úplně nenatchnul, a to je to, že a to je cena půjček, protože ta je nastavena tak, že Fed vlastně bude půjčovat za 3-měsíční overnight index swap sazbu, která je v podstatě na 0%, ale plus 200 bazických bodů, to znamená za nějaké 2 a něco málo procenta. Což znamená, že ten program není moc úplně štědrý a že v podstatě nezlepší nějak výrazně situaci na trhu, kde se díky aktuální krizi roztáhly docela spready. Spíše zajistí to, že se situace nebude nějak výrazně zhoršovat. Je ale pravdou, že firmy si budou schopny půjčovat, řekněme, za plus minus 2%, což je jenom o trochu více, než kde ty půjčky byly ještě předtím, než Americká centrální banka snížila úrokové sazby o těch 150 bazických bodů. Takže dobrý, jo, v pohodě, další kanál, který zajistí, že firmy nebudou mít problém, budou mít krátkou likviditu a budou nějakým způsobem schopny fungovat. A druhá věc, která byla důležitá včera, tak to je ten stimulační balíček, na kterém momentálně pracuje americký ministr financí se senátem a se sněmovnou reprezentantů, kdy se chystá, že by vlastně americké ministerstvo financí v tomto balíčku nabídlo úlevy americkým domácnostem a nejvíce zasaženým odvětvím. Mluví se o vládních garancích, například pro aerolinky nebo hotely a další těžce zasažená odvětví. Zároveň chce minister financí do 2 týdnů poslat zaměstnancům šek na 1 000 dolarů. Kdo ten šek dostane, zatím úplně nevíme přesně, každopádně mělo by to být napříč vlastně americkou ekonomikou, v podstatě asi téměř všichni. Rovněž, aby se podařilo nějakým způsobem bránit problémům s tím, že prostě lidem vypadly příjmy a nemají momentálně prostě z čeho žít, z čeho platit své účty a tak dále. Takže tohle je docela významná záležitost. No a počítá se také s odložením některých daňových povinností. Přičemž stimul by se měl pohybovat někde, ta čísla jsou někde u 800, 700, 800 až bilionu dolarů. Takže tady ještě konkrétně nevíme, pracuje se na tom. Což
Znova, důležitá informace, prostě trh chtěl nějaký velký fiskální stimul, pravděpodobně ho dostane, prostě pokud bychom se pohybovali na tom 1 bilionu dolarů, tak to je zhruba nějakých 7-8% amerického HDP, což není rozhodně malá částka. Tohle asi byly ty hlavní věci, které prostě pomohly těm indexům růst. Tohle byly věci, které dokázaly trošičku tu situaci stabilizovat, i když pokud se dnes podíváme na futures, tak zase jdeme z kopce. Už jsme zase nějakých 3,7, 3,9, 4,4% v mínusu, takže samozřejmě, že to ještě nekončí. Ta nervozita, prostě to, co se týče koronaviru a tyhle ty zprávy, jsou i nadále zásadním faktorem, který ovlivňuje ten sentiment na finančních trzích a prostě počítáme s tím, že ty počty nakažených a tak dále dál prostou situace se bude zhoršovat, proto ty trhy jsou napjaté. Když se podíváme na počty nakažených, jsme na 192 tisících, ta křivka nevypadá nějak optimisticky zatím, když mrkneme do těch jednotlivých států. Já mám pocit, že by to šlo zvětšit vlastně tady ten graf. Když se mrkneme do těch jednotlivých států, tak Amerika 5800, Itálie už je přes 30 tisíc, Španělsko 11, 8 tisíc v Německu, 7700 ve Francii, Británie kolik, 2000 téměř. Takže roste to rychle a ještě to rychle poroste. Z dalších zpráv, nějaké poznámky, co jsem si tady uvedl, tak včera jsme říkali o tom, že Evropa uvažuje o uzavření hranic. Dnes už to máme potvrzené, hranice Evropské unie jsou uzavřeny a to na dobu 30 dnů. Další docela zajímavá zpráva, Británie oznámila svůj vlastní záchranný balíček, vláda pomůže se splátkami hypoték, podpoří aerolinky a některá další zasažená odvětví. Cenovka, teď se podržte toho balíčku, je nějakých 400 miliard dolarů, což je opravdu hodně na britskou ekonomiku, která je v podstatě, nevím, celých 3 bilionů dolarů, americká ekonomika je 20 bilionů, a tohle by mohla být polovina toho amerického balíčku, nebo menší polovina. Bavíme se o částce, která je přibližně 13% HDP v Británii, takže tohle je opravdu masivní balíček, plus Bank of England zároveň chystá půjčky pro zasažené společnosti a tak dále, takže Británie to rozjíždí docela ve velkém a tohle je v podstatě něco, po čem ekonomové volají, prostě tohle je agresivní krok, který by měl víceméně zajistit příjem domácnostem po dobu té krize a zajistit, že prostě budou schopni splácet své dluhy a tak dále, té závazky. Takže opět, tohle je docela velká věc, co se Británie týče. A i v tom světovém měřítku. No a potom ještě z úplně jiného soudku. V noci ze včerejška na dnešek zase proběhly volby, ty demokratické primárky ve Spojených státech. Biden je docela ovládl. Vyhrál v Arizoně, na Floridě, v Illinois. Víceméně si tak upevnil tu svoji pozici. Lídra už má nějaký náskok 284 delegátů, více než 2000 celkově, takže v tomhle tom ohledu ne, více než polovinu z 2000 potřebných, takže tady prostě už je jasné, že nebo téměř jisté, že Biden bude kandidovat proti Trumpovi. Tak, tohle jsou asi ty hlavní informace nebo hlavní události ze včerejška, z dnešního rána. Jak už jsem říkal, tak ta situace je na trzích nervózní, po tom včerejšku v podstatě velkou část těch zisků umazáváme a ty trhy prostě ještě budou volatilní, s tím musíme počítat. Když se mrkneme na implikovanou volatilitu, ta nám lehce vyklesala, ale samozřejmě nic jako zásadního, pořád jsme na velmi vysokých úrovních. A víceméně teď několik dnů prostě budeme muset čekat, týden, dva týdny budeme muset čekat na to, jak se bude vyvíjet ta situace ohledně koronaviru, jak začnou zabírat ta karanténní opatření, především v Evropě, protože Amerika je stále ještě úplně nezavedla, i když ty jednotlivé státy přistupují k omezování nebo doporučování, aspoň nějaké omezování, shromažďování a tak dále. Uvidíme, jak to bude zabírat a podle toho prostě budeme chytřejší a uvidíme, jaký může být ten další, jestli třeba už jsme dosáhli nějakého dna, jestli přijde nějaké rychlé odvážení na těch indexech, nebo nám ty indexy prostě budou dál padat, nebo se to nějak stabilizuje. To všechno bude záviset od toho dalšího vývoje počtu nakažených. Když mrkneme na ty jednotlivé trhy,
především tedy měny, tak vidíme, že včera nám docela zpevnil americký dolar, což souviselo s růstem, dle mého názoru, růstem amerických výnosů, protože ty se nám znovu vrátili na 1%, což bylo docela optimistické. Ten růst výnosů samozřejmě byl něco, co dolaru dokázalo trošičku pomoci a ten se vrátil zpátky na nějakých těch 1,10. Dnes nám ráno nám lehce ztrácí, ale většinu těch svých zisků drží. Libra včera rovněž slabší na pádu s americkým dolarem. Takže tady mám nějaký support nakreslený, co to vůbec je. Tak dostáváme se na docela zajímavou hranici na Libře, což jsou ta minima z roku 2017, následně 2019 a teď jsme na ní znova, takže tohle je zajímavý support, i když samozřejmě technické úrovně v době tak jako zásadní a vážné, jako je teď, asi nebudou hrát takovou roli, ale určitě je to něco, co ten trh bude asi sledovat teď v těch nadcházících dnech. Japonec po včerejšku o něco málo slabší na pádu s americkým dolarem, ale Kanaďan pokračoval rovněž v oslabování, dolaru se daří i na těch dalších měnách díky těm vyšším výnosům. Australan taky ztrácel na pádu s dolarem a Novozelanděn také. Zlato se nám trošku zpamatovalo, nějakých 15-24 dolarů, samozřejmě stále si drží velkou část těch dřívejších ztrát. Stříbro stagnovalo na nějakých 12,6 dolarech, no a ropa jede dolů, na ropě prostě se dál propadáme, o těch fundamentech jsme se tady bavili už v těch předchozích dnech, takže asi netřeba to opakovat, tam to prostě není nic příjemného, ale vypadá to dobře a hlavně my jsme ještě ani nezačali s tou, nebo Saudská Arábie ještě teprve ani nezačala s tím masivním pumpováním ropy na globální trhy, takže stále se teprve připravujeme na ten prudký růst zásob, který nastane v těch nadcházejících týdnech, měsících. DAX, no to už jsou potom futures a akciové indexy, o kterých jsme se bavili. Co Bitcoin? Taky se tak nějak plácá na tou úrovni 5000 dolarů. Takže tolik asi k té včerejší seanci. Uvidíme, jaký bude ten vývoj v těch nadcházejících hodinách. Pojďme mrknout na tradiční okénko. To jsou vaše otázky. Tak, mi tady chválíte ten formát, což děkuju, jsem rád, mě to taky docela baví, takže o tom určitě budeme pokračovat, s tím, že i od vás přicházejí zajímavé podněty, které mě tak jako nutí občas se zamyslet a podívat se na něco večer, takže to je moc fajn. Dopole vás vyhraje nynější ropnou válku, bude vůbec někdo vítěz? Tak vítězím jsou především spotřebitelé, protože prostě budeme mít levnější ropu. A je to věc, která víc možná ohrožuje definitivně OPEC. OPEC bude asi tím největším poraženým, protože my si asi po těch desítkách let musíme začít zvykat, nebo OPEC si bude muset začít zvykat na to, že ten jeho monopol, nebo ne monopol, ale že ten jeho velký vliv prostě začíná ustupovat a ropa se začíná podřizovat tržním faktorům. To je něco, na co si budeme muset opět říkat. Ale jinak, co se týče vítěz poražený, já si myslím, že vítězem už dlouhou dobu jsou Spojené státy a američtí těžaři, ale ty velcí těžaři, samozřejmě ty malí, kteří teďka mají problémy, kteří jsou hodně zadlužení, tak ty prostě pravděpodobně, pokud ropa zůstane nízká, budou bankrotovat. No ale ta pole nezůstanou suchá, když to tak řeknu. Jo. V podstatě skoupí to větší ropné společnosti, které nemají problém s likviditou, nemají problém s nějakým cashflow, to znamená, nebudou se muset nějak výrazně zadlužovat, koupí to za pár dolarů. No a ta pole budou postupně zavádět do provozu tak, jak se bude vyvíjet jejich ekonomika. Prostě pokud tam bude těžba, která bude odpovídat nějakému rizikovému a ziskovému profilu, tak ty ropná pole prostě pojedou. S tím, že problém je to prostě především pro Saudskou Arábii a především pro ty země, které si zvykly na vysokou cenu ropy. To jsou ti hlavní poražení. Saudové, samozřejmě Irán, částečně i Rusko, které potřebují tu cenu ropu na nějakých 60-80 dolarech, kam se vůbec nemusí dostat dlouhou dobu, protože prostě v Americe se dá těžit relativně ekonomicky na některých těch místech, hlavně té Permian Basin. Exxon rozjíždí projekty, které jsou ekonomické od 30 dolarů, od 20 dolarů, jsou tam i možná některé projekty, které se dají těžit. Takže
Hlavním poraženým podle mého názoru jsou ty země, které dřív chtěly omezovat produkci a manipulovat cenou ropy, čímž si strašně pod sebou podřezali větev, protože tím tady prostě prostor rozkvést té americké produkci. Myslím si, že levná ropa je něco, na co si bude muset zvyknout, což určitě pro nás jako spotřebitele nebude asi problém. A včera jsem říkal, že kupuju akcie s cílem držet dlouho, prozradit, jaké to jsou. Jo, já jsem do telefonu a tady mám to portfolio svoje. V podstatě já mám nějakých 29 akcí, což je dost, jo, ale spousta z nich je jenom proto, že chci mít nějakou drobnou pozici, abych ty společnosti dokázal sledovat a já prostě se donutím k tomu, abych více sledoval ty pozice, když tam mám nějakou, nebo ty firmy, když to má nějakou menší pozici, ale v podstatě polovina toho portfolia je 8 akcí. Mám tam hlavně Google, Facebook, BlackRock, Intel, Amazon, Southwest Airlines, JD, což je čínský retailer, a Microsoft tam je ještě. S tím, že ty další už potom jsou americký těžař uhlí Arlop, mám tam Deltu, mám tam Alibabu, mám tam Apple, mám tam Berkshire Hathaway, Kinder Morgan, mám tam trošku bank, Goldmani, JP Morgan, a mám tam Micron, a mám tam trošku Chevronu, a pak už to jsou opravdu malé pozice, které moc nestojí za řeč. A pokud je o nějaké přikupování, tak já momentálně na tom výprodej, moje filozofie je taková, že já se snažím přikupovat pouze ty opravdu skvělé společnosti, které jsem chtěl nakupovat už před tím kolapsem, ale prostě už tam jako ta cena nebyla úplně optimální, takže už jsem dlouho byl mimo. A to je hlavně Google, Facebook, BlackRock, Intel a Amazon. Já se po dlouhé době váhání konečně otevřel větší pozice na Amazonu. Já už to sleduju delší dobu, vždycky mi to přišlo strašně drahé, prostě užděl mi vlak celou dobu. Každopádně teď, když se dívám, a nechtěl jsem prostě úplně sázet na to, že ta společnost dodrží ten výhled, jaký, nebo tu důvěru, jakou v ní měli ty analytici a finanční trhy. Ona to nakonec nejenom dodržela, ale předčila, proto ty vysoká píčka prostě byla opodstatněná. Každopádně teďka už díky především Amazon Web Services začínají opravdu generovat jako masivní cash a díky reklamám prostě začínají výrazně zvyšovat své profit margin a ta firma vypadá, že opravdu bude schopná, bude to prostě cash cow. Když se podíváme na ty aktuální čísla, tak tržní kapitalizace nějakých 900 miliard, free cash flow nějakých 21 miliard, to už nějak, to je price to free cash flow nějakých 42, což je pořád hodně. Ale pak už máme ty byly nějakých 33, 42 miliard, tam už je velmi pravděpodobné, protože i ta ziskovost, i ten free cash flow poroste a už to není tak extrémně drahá společnost, jako to byla v těch minulých letech, když v těch minulých letech nakonec se ukázalo, že byla opodstatněně drahá, ale prostě já nerad kupuju jako takhle vysokou ceněné společnosti, jako byl Amazon v těch minulých letech. Bezos to dokázal, je to machr, absolutní respekt jako vůči němu, klobouk dolů. Tak, jako co vybudoval s podstatě z malé společnosti z prodeje knih je něco naprosto neuvěřitelného. A když vidím, kolik rodin má finanční rezervy, které nejsou schopny zaplatit výdaj na pračku a čekají na každou výplatu, plus tomu přičteme dluhy a propouštění firem, všichni si zvykli, už žádná krize nemůže přijít, tak všechno na dluh a rok 1929 může být ze dne na den. Takhle, souhlasím s vámi naprosto s tím, že je to velký problém, protože lidi nemají peníze. Jenom pro vaši představu, 40% amerických domácností má méně než 400 dolarů v likvidní hotovosti. 40%, jo, popřemýšlejte o tom na chvilku, to je méně než 10 000 korun. A to jsou Spojené státy, jedna z nejbohatších zemí na světě. Jo, to je prostě strašně jako šílená statistika. Takže to, že těm lidem vypadnou příjmy, to je opravdu obrovský problém. A proto všichni volají po těch masivních fiskálních balících. Proto Amerika se chystá dát prostě tisícovku, tisíc dolarů všem těm domácnostem. Proto Británie chce prostě platit hypotéky lidem. No, to jsou mimořádná opatření, která jsou ale opodstatněná právě díky tomu, že opravdu ty lidi nemají své rezervy a politici si asi nechtějí úplně ani domýšlet, co by se stalo, pokud by ty peníze opravdu neměli prostě a přišli o ty příjmy.
to by v tom nejhorším scénáři snad hrozilo i nějakými, já nevím, rabováním a tak dále. Prostě a to musí všichni předejít. Takže proto ty fiskální balíčky jsou tak velké, jak momentálně jsou. Ale nesouhlasím s tím, že tady je 1929 rok. Jo. Prostě to podle mého názoru nenastane. Pokud přijde opravdu velká krize, tak ty centrální banky to nenechají padnout. A připomínám, že 1920 byla deflační krize, masivní deflační krize. Peněžní nabídka v Americe se propadla o třetinu. To se nestane. Pokud přijde nějaký velký problém, nastane pravý opak, podle mého názoru. A za každou cenu prostě říkám, že přijde nějaká velká inflační krize, ale prostě centrální banky to budou řešit tak, jak to řeší a státy. Prostě bude se tisknout. Budou se lidem dávat peníze. To neznamená nutně, že musí nastat nějaká hyperinflace. To je ale v případě, ale prostě. Deflaci já osobně vidím jako vysoce nepravděpodobný scénář. Takže spíš bych čekal opačné problémy. Jak to vidím s nemovitostním trhem? To je těžká otázka, Radíme. No. Já jsem nad tím taky přemýšlel. Realitní rejty v Americe dostávají docela na frak. Já osobně si nemyslím. Ale teď o tom nejsem jako vůbec přesvědčený, jo? Vůbec nemám silný názor na to. Já osobně si nemyslím, že se to podepíše nějak úplně zásadním způsobem na cena nemovitosti. A to z jednoho prostého důvodu, ty ceny nemovitosti nebyly nějak úplně přestřelené v Americe. Tak jak třeba během finanční krize. Pokud je o Česko, když se ptáte na Česko, tady to trošku přestřelené asi bylo, nějaký dopad to mít může. Asi ne zase úplně jako zásadní nějakých 20%, vlastně nějaké taky propady, osobně já bych tam nečekal, ale možná se zastaví, možná nám ty ceny lehce klesnou. To bude strašně záležet na tom, prostě, jak ta krize bude dlouho trvat, jo, což nejsem schopný odhadnout, ale tohle je těžká otázka, jo, a úplně nemám na to prostě, nemám na to silný názor. Protože vidíme, že ty vlády chtějí pomáhat lidem se splácením půjček a tak dále. Takže pokud by nějaký problém nastal, tak prostě ty lidi nebudou defaultovat na své hypotéky, si myslím já. A to by mělo trošku dát nějaký dno pod tu cenu nemovitostí. Ale nevím, jo, nevím. Poměr cen zlata, stříbra, zelený gold silver ratio dnes vystoupil na úroveň 122, jedná se o nejvyšší úroveň minimálně od roku 1971. No, zajímavé, děkuju za tip. Mrknu na to potom. Jen technická neoxy CCL, ale té události. Jeden epidemiolog řekl, že na té lodi měl virus extrémně dobré prostředí k šíření, ale přitom se nakazilo pouze 20% pasažerů, což je proti jiným druhům poměrně málo. Takže svým způsobem dobrá zpráva. Zajímavá poznámka, děkuju za ní. Nevím, jestli to myslíte jakoby celkově 20%, ale na té Diamond Princess, co jsem já četl, protože těch lodí bylo i více, jo, které jsou stále ještě třeba v přístavech, ale na té Diamond Princess, o kterém jsem se bavil, tak tam bylo 3700 pasažérů a nakazilo se 700, no, což jo, což vlastně no, tak nějak odpovědělo. OK, ale co je ještě zajímavé, je to, že zemřelo 8 lidí. Zemřelo 8 lidí, což je zhruba jenom nějaké 1% té celkových nakažených. Což samo o sobě je velmi zajímavé, protože ta úmrtnost je vyšší, která se momentálně udává. Když se mrkneme na ta aktuální čísla, tak máme 192 tisíc a 7800. Jsou nějaká 4%. Takže ta úmrtnost na té lodi byla 1%, což by samozřejmě napovídalo něco o tom, že ta úmrtnost bude menší ve skutečnosti, než kolik udávají ta čísla u těch potvrzených případů. A to připomínám ještě to, že na té Diamond Princess lodi samozřejmě to není úplně normální profil obyvatel. Tam prostě jsou spíše ty starší lidi. Jo. Třeba na 40, no, já už mluvím skoro 40, tak třeba na 50 dejme. Ne, to si dělal jsem. No prostě, ale není to prostě normální profil, jsou tam spíše starší, hlavně teda jako spousta důchodců na ty lodi jezdí a tak dále. A přesto tam ta úmrtnost byla relativně malá, takže to je rovněž docela zajímavá informace,
která taky asi potvrzuje, že prostě ten celkový počet nakažených bude daleko pravděpodobně mnohem, mnohem větší, než co udávají tahle ta čísla zatím. Třeba v Jižní Koreji, tam opravdu asi nejvíc poctivě dělali to testování, tam testovali spoustu lidí a tam je ta úmrtnost strašně malá. Když se podíváte, tak tam umřela nějaká setina procenta. Jo. Takže to by určitě stálo za pozornost. Takže ta úmrtnost je pravděpodobně mnohem, mnohem menší, než jaké jsou ty oficiální čísla. Potvrzuje to jak ta Diamond Princess, potvrzuje to tak třeba ta čísla z Jižní Koreji. A pravděpodobně budeme mít v těch dalších týdnech mnohem větší přehled o tom, kolik lidí je nakaženo, bude více testů a tak dále, tak ta úmrtnost pravděpodobně bude dál klesat. Což může být docela zajímavá informace do budoucna i pro ty vlády a pro to, aby se třeba začaly trošičku rozvolňovat ty tvrdá karanténní pravidla. Takže jo, jak se jmenujete? Bear Keeper, děkuji za informaci, tohle je super. A takovéhle komentáře, to se mi fakt líbí. Tak, co dál? Asi nic. Takže ode mě všechno, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost. No a zítra zase naslyšenou. Uvidíme, jak to všechno bude vypadat v těch nadcházejících hodinách. Máme tady zase asi nervózní seanci. Uvidíme, jestli opravdu se dostaneme nějak vyrazit do červených čísel. Takže za mě vše. Děkuji za pozornost a mějte se hezky. S tím, že ještě je, pardon, ještě jedna důležitá věc. Málem bych zapomněl. Dnes 17:30 další povídání o trzích, takže jste všichni zváni znovu. Já, Lukáš Lipovský, možná ještě někdo se připojí. Znovu budeme mít povídání o trzích, začínáme v 17:30, budeme se bavit o koronaviru a o všem možném, co nás napadne. Chodí vás tam strašná spousta, takže budu moc rád, když se znova stavíte a dáte nám nějaké otázky s tím, že opět link na registraci na ten webinář bude tady na YouTube dole pod videem. Takže přijďte. Budeme rádi. Takže mějte se hezky a naslyšenou.